pracovala jako specialistka na IT bezpečnost nebo jako datová analytička. Pak založila neziskovou organizaci Czechitas. V ní učila holky programovat a snažila se taky bourat stereotypy o ajťácích mužích. Hostem našeho vysílání teď Dita Přikrylová. Pěkný den. Krásný den i vám. Mě zaujalo hned na první pohled, vy nejen, že jste absolventkou fakulty informatiky, což vaše zkušenosti napovídají, ale vy k tomu máte ještě ekonomicko-správní fakultu. Jak se vám to dařilo kloubit dohromady? Já jsem nastoupila nejdřív na takový dvouoborový studium, který kombinovalo předměty na fakultě informatiky a fakultě ekonomicko-správní. A znamenalo to skoro vlastně studovat dvě školy najednou, protože jsem brala všechny ty hlavní předměty z té ekonomiky a hlavní z informatiky. Jako co se týče kalendáře, tak to šlo, no to chce nějakou disciplínu, trošku méně večerních aktivit nebo nočních, ale spíš bylo obtížné kombinovat dvě party lidí vlastně, dvě skupiny jako přátel, se kterýma ten člověk vyrůstal tu vysokou školu, no. Jinak to docela šlo, protože ty obory se víceméně jako aspoň trošku fakticky prolínaly, který jsem studovala. Daří se teda dostat do ekonomie více informatiky? Do ekonomie více informatiky? Já myslím, že ona tam je, jako ne informatika, jakou si dokážeme asi představit, třeba z výuky, ale nějak jako základy logického myšlení a nějaká opora na faktech a datech, datová analýza, ekonometrie, statistika, která je základem pro datovou analýzu, tak vlastně je v ekonomii, nebo takové, ve které by měla být, no. Já už jsem na začátku zmínila, že vy jste spolu založila neziskovou organizaci Czechitas, která se snaží dostat do IT více žen. Ano. Proč? Dá se říct, že ženy nemají o IT zájem, nebo je to právě spíš třeba nějaký jako stereotyp, že... Nemají zájem. Nemají zájem. Nemají zájem, protože já když jsem přišla na fakultu informatiky, tak mi to přišlo naprosto báječný svět. Já jsem měla vždycky ráda matematiku a fyziku. Skončila jsem na ekonomce, protože kombinovala matematiku trošku a právě na té informatice. A přišlo mi to škoda, že ten skvělý svět, který se dal vlastně vytvářet pomocí technologií, tak nemůžou dělat i holky. Takže vlastně ta idea, kterou my jsme založili se spolužečkama z fakulty informatiky, tak vlastně byla založena na tom, že jim ukážeme, jak je strašně snadný si během jednoho dne vytvořit třeba webovou aplikaci. Takže to nebylo o těch stereotypech, ty jsme samozřejmě museli změnit v jejich hlavě, ale spíš o tom, jako jim ukázat ty technologie trošku jinou lidštější formou a detabuizovat je. Tak spíš. Vy právě pořádáte workshopy, na které teda zvete jenom holky a potom ženy, nebo tam chodí i kluci? No, my děláme spoustu programů i pro děti. Tam jde vyloženě o to natchnout malí děti k tomu, aby studovali technicky založený obory, nebo aspoň se stali těma spolutvůrcema těch aplikací. A tam je bez ohledu na gender nebo na pohlaví. Ale co se týče dospělé populace, tak to máme jako zaměřený na ženy, protože my jim docela dost jako rozumíme a umíme přizpůsobit to prostředí dobře k tomu, aby se tam nebáli jako studovat, ptát se na docela banální otázky a tak. Takže to je naše cílová skupina, stejně jako je posilovna pro ženy, tak my máme kurzy pro ženy, víceméně. A daří se vám je natchnout? Pochopili ženy, že to tedy není zas až tak složitý obor? No určitě. Nám se daří oslovit asi 4 000 studentek ročně, což je více než tady skoro fakulta, ale z toho samozřejmě jenom stovky pokračují dál v tom studium a jako desítky ročně nastupují totálně se změnou své kariéry do oboru IT, takže daří se to. Takže když to teď srovnáte, doba vašeho studia na informatice a teď, je tam více žen? No, to je vlastně 10 let, to je strašně vlastně dávno. No, to už je skoro historie. V dějepise by se to mělo učit. To, co jsem se učila, v čem jsem se učila já programovat, ale když jsem nastupovala, tak tam bylo méně než 10%. To bylo tak 9, což znamenalo, že jsme měli, že jsme znali fakt všechny spolužáky, které na fakultě informatiky byly. Třeba 10, no, ze 300 třeba. A dneska je to 17-18%, což je vlastně skoro dvojnásobek.
Takže se nám to podařilo natchnout dvojnásobek. To neříkám, že to byla jenom naše úloha. My máme strašně krásnou spolupráci i s fakultou informatiky právě. A oni dělají spoustu programů právě i pro středoškoláky a tak samozřejmě i jako ve společnosti se to trošku změnilo, jak mladá generace vyrůstá už s technologiemi, tak jako tam je to trošku jako blížší, přirozenější volba, ale rozhodně jsme k tomu přispěli, to si troufám říct, že jo. A myslíte, že se proměnily trochu i ty obory? Že třeba se i fakulta informatiky snaží otevírat obory, které jsou trošku přátelštější právě vůči těm holkám, které se možná bojí těch klasických? Tak oni jsou přátelský všechny, ale tam jde o to, že ženy mají hrozně často zájem o specializaci nebo nějaký přesah. Už za mě tam byly obory, které kombinovaly třeba s přírodovědskou fakultou, byla bioinformatika, což bylo hrozně super. Byla i sociální informatika, která zase kombinovala studium s fakultou sociálních studií. Je tam strašně moc designu, který se dá studovat, takže těch přesahů tam bylo hodně. Pak tam bylo dokonce právo, nebo IT v právu vlastně, takže těch kombinací tam bylo hrozně moc a rozhodně to zlepšovalo statistiky, kolik žen studuje IT, no. Tím prvotním vaším zájmem bylo málo žen v IT. Zeptám se, možná pozorujete, nebo třeba z vašeho úhlu pohledu je ještě někde jinde, v jiných oblastech málo žen a mohlo by jich tam být více? A málo žen, já nejsem specialista na jiný jako obory, takže nedokážu říct, jestli jsou tam jako potřeba, nebo jestli jako tam je jejich malé zastoupení vinou třeba nějakých společenských stereotypů, ale rozhodně vidíme málo žen ve vedení firem třeba, to se často objevuje, to je asi nejzásadnější takový jako společenský téma. No, že na všech jako hodně silných pozicích objevujete často muže. I třeba dneska mezi oceněnýma absolventama vlastně bylo hrozně málo žen. Takže je to spíše o tom dodat, že nám to sebevědomí. Určitě. No, spíš jako říct se nebát dělat chyby, když to náhodou nevíde, tak se zase zvednout a jít dál, ale rozhodně, no, trošku je popostrčit jako víc, křičet nahlas a zvednout ruku a říct si o větší plát a tak, no. Je možná právě v informatice a digitalizaci obecně ta cesta, kterou by se měli postupem času vydat všichni, že třeba za, nevím, několik desítek let, kdo nebude rozumět informatice, tak jako by nebyl? No ne, přímo informatice, ale jako digitální gramotnost bude určitě jedna z klíčových jako dovedností k přežití jako ve světě. Jo? Už dneska se naprosto změnil typ komunikace, styl, že jo? Jakým pracujeme, kde pracujeme, co vůbec děláme za práci, takže jako do 2030 se změní polovina pracovních jako činností, která bude nahrazená robotama nebo automatizovaná, takže rozhodně digitální gramotnost patří mezi jako základní dovednosti, no? To určitě jo. Ale ne informatika, to jako informatika bude jedna z další, nebo ne informatika, ale třeba kódování, tak bude další jako z oboru, který se brzo jako nahradí, jakože vlastně to je úplně stejně automatizovaná činnost, automatizovatelná. Tak. Říká Dita Přikrylová, která byla jednou z oceněných bronzovou medailí Masarykovy univerzity. Díky za to, že jste byla hostem ve vysílání. Děkuji moc za pozvání.